Tak zaběhni do té restaurace, jo? Do... No, přemýšlím, jestli si nemám vzít pistoli. No, tam jsem právě zaběhl a dostal jsem ji. A tě popustu. Už ti tady dávno někdo řval. No, tady nikdo neřval, já jsem se zaběhl a chcíp. Tady na hlavu, pojď. No, tady je to otevřené zrovna. Slyším ho, slyším ho. Zprava slyším. Ty vole. Tady je hnedka. To to bylo. Normálně zmizel ten borec. Už. Nikoho neviděl. Já jsem ho viděl, on mě normálně zmizel. Normálně tam vedle teče nějaká ta říčka. Hmm. Tak on tam odsaď vyběhl. A běžel směrem k tobě a najednou zmizel. Tak nevím, jestli to je nějaká baga nebo co. Nikoho nevidím. A tam viděl v té řece, v tom potoku vidím zádu. Jo, už ho vidím. Už ne, ale viděl jsem ho. Ale že teď ho zabil se. Ty vogo. No, jsi měl nějakou vestu, nebo nevím. Padá to tady clear. Ne. Proti nákladňák, ještě jeden je, dobrý. To jsem viděl, myslím, že to je mrtvola. Negative, all birds are currently dispatched. Někdo byl rychlejší. Někdo byl rychlejší, já. Ustřílíš ty? Ne. Negative, the destination is in your immediate vicinity. No, ale je tady člověk, hnedka před náma kousek, takže to je... Request denied. Destination too near to your current position. Negative. The destination is in your immediate vicinity. Už. Mám objednaný. Víš, proč to nešlo? Protože já jsem dával na naši landing zónu. Aha. Teď mě to taky napadlo.